Dobrý den, moje jméno je Petr Klimeš a jsem velmi rád, že jste si našli čas a rozhodli se podívat na krátké video, jak se zdravě nasnídat za 20 vteřin. Také se vám zdá, že čas ráno běží mnohem rychleji, než bychom potřebovali, a že při snaze stihnout ráno pro nás to nejdůležitější, na to skutečně podstatné zapomínáme. Tím podstatným je plnohodnotná snídaně, která nám dodá potřebné živiny a energii pro dynamický rozjezd na počátku nového dne. Většinou se ráno z nedostatku času odbýváme rychlým soustem čehosi, co nám přijde pod ruku, jen abychom do sebe dostali alespoň nějakou hmotu a zaplnili žaludek. Tímto videem nechci dnes suplovat erudované práce na téma nezbytné makro- a mikronutrienty v ranní stravě. Nýbrž vám během chvilky ukázat, jak získat v ranním schonu pár minut k dobru a přitom si dopřát snídaní, která doplní vašemu tělu všechny potřebné živiny, kvalitní proteiny, vitamíny, zasytí a skvěle chutná. Mimochodem, víte, že druhou nejčastější příčinou úmrtí ve vyspělých zemích jsou nádorová onemocnění? Přitom až jedné třetině těchto onemocnění lze zabránit vhodnou stravou. Protinádorová výživová prevence se zaměřuje na správnou skladbu stravy, fyzickou aktivitu, zdravou tělesnou hmotnost a umírněnou konzumaci alkoholu. Jedním z doporučení je i zvýšená konzumace ovoce a zeleniny, která je spojována s nižším rizikem rakoviny plic, prostaty, žlučníku, jícnu, žaludku, dutiny ústní a tlustého střeva. Silný chemopreventivní potenciál mají citrusové ovoce, cibulová zelenina a brukovitá zelenina. Řada publikovaných odborných studií prováděných nejen ve světě, ale i u nás na Masarykově univerzitě v Ústavu preventivního lékařství v Brně prokázaly antikarcinogenní účinek zvýšené konzumace brukovité zeleniny. Bohužel podle zjištění až 80% lidmi přijaté brukovité zeleniny je tepelně zpracované, což výrazně snižuje objem prospěšných látek. Pojďme se věnovat slíbené snídani. Co by skutečně zdravá snídaně měla obsahovat? Především živiny a vitamíny získané z ovoce a zeleniny. Sami ale vidíte, že příprava ze zde připravených zdrojů by zabrala mnoho minut. Synerprotein ovšem vašemu tělu dodá v jedné porci vše, co potřebuje. Výrobek Synerprotein byl původně navržen jako strava pro astronauty a olympioniky. Obsahuje kvalitní bílkoviny bez kalorií, cholesterolu, tuku z jiných zdrojů bílkovin, droždí, lepku, konzervačních látek, barviv a sladidel. Díky svému složení bez živočišných derivátů je výrobek vynikajícím zdrojem bílkovin pro všechny, kteří upřednostňují vegetariánskou stravu. Synerprotein rovněž obsahuje exkluzivní koncentrát, poskytující bohatý a zdravý základ ovoce a především brukovité zeleniny s antioxidačními výhodami. Příprava je velmi jednoduchá. Vhodnou nádobu naplníme přiměřeným množstvím, nejlépe octáté vody, objemu jedné větší sklenice. Přidáme jednu odměrku synerproteinu, v tomto případě z příchutí čokolády. Můžeme ale volit i příchuť vanilkovou. Pro doplnění vlákniny, zlepšení chuti i náhrady mléka volíme mléko ovesné, nicméně nápoj lze připravit jen s použitím vody. Dále podle chuti přidám kousek banánu. Do vanilkového nápoje můžeme přidat trochu jahod, borůvek či malin. Pak už jen řádně promícháme. A je hotovo. Synerprotein je rovněž výtečný doplněk při cvičení na podporu svalové hmoty. Více informací najdete na webu www.extrafit.cz pod záložkou Zdravá snídaně. Pakliže jste si ještě synerprotein nepořídili, stačí pouze kliknout na tlačítko dole pod videem. Dobrou chuť a žijte si náramně.